Čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska tady máme Mirka, tady banána. Jo, je plešatý. Jo, a pozval jsem si i Michala. Michal, mluv. Dost. Čau lidi, odebírejte. Jo. Nejde. Tady jsem. Dobrá. Já jsem rychlej. A dneska budeme hrát co, Míro? Nevím. Jo, to je nejlepší hra. Nejlepší hra jménem, nevím. Jeden bude skin čuntel. No, počkejte. Hej! Ještě dobrou. Já jsem to, Mirku to asi týpnu. Tak, já zavolám Mirkovi, jo, vteřinku. Jo. Můžeš mi říct, pošli. Ano, banana něco dělá. Banana. Aha, já mám nějaký zabugovaný WhatsApp. Hej, co to je? Nevím, prostě tady lidi něco klikají. Proč mi to tíknu? Hej. Ne, opustil. No tak. Tomáši, počkej, ne? He, Míšo, běž dělat zkušenou věc. tak. No. Ježišmarja. Tomáš, počkej, já ti to vysvětlím. No má granát, hej. Co? Hej ty. To jde jakože nestvolit. To červený. Chudák. A když je to v pohodě, tak jde Jo, já jdu dělat. split. Tomáši, pojď sem, počkej, já ti to vysvětlím. Boho. Je zezadu. No já vím. Jestli tam nic nemá, nazvaně, tak ho pošle. Jo, pošlu. Hej, kámo, doma celý zbraně. Jo, tak dej pryč. Lidi, tohle má fakt nic zase. Lidi, on nic nemá. Pouštím. Nechaj ten týpek něco musí mít. Dobrý, v pohodě. V pohodě. Co se jim? On podle mě si něco drží. Zatím dva. Něco má takovou zamkněta. Jo. A kdo po vás bude útočit jako zastřelba. Jo. Má sluchátka. Dobrý, pouštím. Sluchátka. Jo, to je v pohodě. No granát, ani náhodou, chlape. Zase nic. Počkej, tady ten Co ty paní? má baterku. Dobrý. Máš už pamatu na že za této Robuxu nějaký to tak. Jo. Já jsem to Hej. koupil. Tak to cool. Mobil. Hej, máte už nějakou zbraň? Hej, ty, máš nějaký malý úsměv. Nemá hodinky na hej, týpek. Hej, já chci jenom pracovat. Tak si vyměníme? Jo. Tak jo, jsem tady já. A kde ty boty? Tady. No, ty kufry. Jo. A to funguje. Možná si bych ty... Co? Teď nejsou už. Zítra zase. Aha. Kuba, ty jsi v pohodě nebo ne? Jo, baterka. Hodinky. Pohodě. Nic nemáš. Oj, nic nemáš. Pane Míro, Mirku! Máte něco? Máte něco? Já tam prostě tu kontrolu. Hej, hodinky. Já chci jako zatřovat. Já jdu taky do letadla. Nemůžu. To nedělej, to je taser. Já zkusím taser. Já ti pak řeknu jakou. A je sobej. Hej, tady jsou zbraně. Au! Já mám hodně. První den, hotovo. Ty si natáčíš. Jo. Hej lidi, já teď celou dobu natáčím a on neví, že natáčím. Jo, Mirek, jestli víte. Mirku, pozdrav lidi, dělej. Hej lidi, pozdrav. Já jdu dělat zkušenou. Vypal. Tady jsem pracuji. Ne, ukusu. No. Já vždycky bude takhle, jestli tam bude jakýkoliv rozdíl, tak to je jako červený, jo. Já jsem zkušený.
má zbraň na zadech. Jo. Kam hodinky bylo dobré. Tady má zbraň, pozor na něj. Tady má zbraň na zadech. Takhle vědět. Dobrý. Jsi v pohodě. Jo? Koukejte, co mi stane, hoši, koukejte. Táta sám koukejte. Ajaj. Jajaj. To není můj fokus, to je... Dobrý. Úplně v pořádku. On má nůž. A zapomněl. Tak to bude koukat. Jo, on na mě útočí. Máš pistol. A dělej. Co? Target spotted! Máme zdrhat. Hostiles! Jo. Kde jsou? Sorry. Tady zapomněl. Sorry. Kamu nechci. Jenom 9 Robuxů a mega sonálová. Fakt? Bro. To je hodně. Jo. Radši. Hoře, já umřu. No, dobrý, jsem kouskou. Dobrý, jsem mrtvej. Já šel. Dobrý, nemáš nic. Jo, jdu. Hej, oni kopou. Dobrý, běž. Dobrý. Nic nemáš, dobrý. Šou. No. Hej, on tučí. Hej, Mirku, a nebuď zprostej, jo? Dobrý. Hej, Mirku, nebuď zprostej, jo? To na video. Hej. Jo. Ty. Bo. Hej, ty jsi to řek. Sklidní harno, aby to bylo. Hej, pomozte mi. Jsi vulgární. Jak to zabít? Ty začínáš, hej? Pomalu, jo. Teď mám si taky koupit za 9 Robloxů. Já si koupím za 9 Robloxů. Si zbraň. Já nevím, kde si to kupuješ. No. Hej. Hej, máš řetízek, cool. Boháč. Dobrý, dělej to. Já tady zkontroluji. Hej, všichni můžete se pustit všechny. Zapomeň. Jo, tě kontroluju. Dobrý. Dobrý, všichni se v pohodě. Ukáž. Hej, počkej, co se mi stane? Co se mi stane? Nic. Co se mi stane? Nejde ti ne. Dobrý, můžu. Počkej, já jich chci pustit. Je kontroluju. Já kontroluju. Ne. Já ne? Tomáš. Aj. Co? To si prostě kliknu, že máš pustit tu holku. Nevím. Kdo nám měl nosnicu? Měl jsme ji zabít? Jo, někdo hitnul. Jo, to byl tam, že jsem vynadal, že mě zbraně, co to bude. Co je? Hej, kam, začíná mě vynadal zbraně, normálně nezajímáš. Tenhle má zbraň. Jdu ho kontrolovat. Jo.
já, dobrý. To je síla. Jo, ten je medvídka. Ty jsi v pohodě. Ukaž medvídka. Hej Míro, ty kontroluj, já My mač. si to zkontrolujeme. Po. Do vězení. Jo, do vězení. Zatě to. Proto utočí ty jeden. Ty hajdák. Hej, zbraň. Hej, co? Jdi do vězení. Jau? Přestaň, uklidni se. Přestaň. Tak pojď mi. Hej, mu zbraň. Dobrý. Co chceš? Podět. No. Hej, co pouštíš? Hej, tak já budu dělat kufry. To se zamknout. Pojď. Dobrý, dělám kufry. Hej. Poho, kufry. Poho. Poho, co? Ne, ty píš, že se na vás mám na normální zbraně, jo? Taky. Já vím, elektrika. Aha, já jsem... Vybuchne to tady. O ne. Ura. Já už jsem je zkontroloval. Tak počkejte, já jdu. Tak, toho. Možná jsem pustil to, ne, pryč. Určitě pryč. Toho. Nemaj. Toho. Toho. Já jdu taky. Tak dějte něco. Má foťák. Chci taky do toho. Ne, nemůže. Piju. Ne, sorry. Co si dělal srandu? Jak to řekni? Může. Co si dělal srandu? To je foťák. No. No jo, já jsem si dělal srandu. Den 3. Jo. Hej, lidi, já bych to tady asi ukončil. Co, Míro? Jeden den. Tak 5 dnů dáme. Tak. Já jdu dělat ty... Proč ne? Hej, tady to má zbraň. Má další... Mají 2 zbraně, bozo. Já jdu dělat ty... Do vězení. Tak. Jau? Hej. Ty jsi řekl prostý. Jo, ty můžeš. Lidi, umlouvám se, že řekl. Kriminálníci. Nejsou. Contact! Tady. Tak,
Čas! Co je zase? Ura, můžu zkontrolovat. Tak. Ty jo, ty dáš. To zamkni. Pro? A pro? Nemám náboje už. Ale že můžeš. A zkontroluji. Dobrý, může. Já jdu tady dělat babozy. Hello, so. Je to nefunguje tlačítko. Jo, to by nefunguje totiž nic. Tak, zbraň, dobrý, jdi pryč. Další kufr. Dáte mi pokoj. Už. Velká hrana, Michal, dělej. Jo, dějte něco. Hledáme. Nemůže. Granát. Dobrý. Měl na páse. Dobrý. Taky. Ale jak to, že ho to pušlo? Jo, uklidni se. Hej, dejte ho do vězení. Help! Já jsem vězení. Jo, my můžeme. Dobrý. Hej, co se tady píše? Mirku, pojď sem. Co se tady píše? Neví anglicky. To asi bude konec videa. Dobrý. Parkour. Jo. Dobrý. Tady jdem. Dobrý, jdeme dělat parkour. Tak co? Au. Co je? Španej. Co je? Jdeme to. Já jdu dole, co to? Já víš. Jo, to máš na dálci. No, no lidi, tady bych to asi ukončil. Ale musíš furt říkat, já bych to asi ukončil. No, ukončíme to? Tak, čau lidi. Čau. Čau. Nazdar. Čau.